Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás tak jako každý den naživo na svém facebookovém a youtubeovém profilu s denními aktualitami. Pivovary začaly vylévat pivo. Prý by se jim zkazilo. A rozdat ho nemohou, protože by prý museli zaplatit DPH. Já k tomu dodám, že média zapomněli napsat, že by museli zaplatit i daň z piva. Ale každopádně, vylévat pivo je skutečně velký hřích. A ukazuje to přesně filozofii velkých korporací, které pivo lejí do kanálu. Za komunismu nás učitelé strašili tím, jak kapitalisté spalují obilí z velké úrody v peci jen proto, aby nebyl chléb levnější. Zatímco Prazdroj pivo chce vylévat, tak pivovar v Poličce snížil cenu na 8 korun za půl litr jedenáctky. Pochopitelně jde o obchodní filozofii, ale je krize a cena přebytečného zboží prostě klesá. Pokud si Prazdroj myslí, že cenu Prazdroje uchová tím, že ho vyleje do kanálu, tak se mýlí. Pivo v kanále má cenu 0 korun. O ostudě pro manažery ani nemluvě, protože tak se s božím darem prostě nezachází. Pivo jde totiž vždycky užitečně spotřebovat. Pokud ho neprodám, a popravdě za dobrou cenu prodat není problém nikdy, tak pivo lze mimo jiné ještě prokvasit a vypálit z něj pivovici. Ostatně první pálenice u nás ve středověku vznikaly právě na pálení zkaženého piva. A samozřejmě pivo lze vždy velmi dobře skrmit. Prasátka po něm rostou jedna radost a opět pivovarské zbytky se tradičně dávaly pivovarským prasatům, jak známe z pohádky Dařbuján a Pandrhola. Ani další boží dar neuniká z maru. Například chleba a další pečivo, které zbyde v supermarketech, některé supermarkety věnují zvířatům v zoo a jiného vozí do spaloven a naopak nedovolí třeba sedlákům, aby si ho kupovali pro hospodářská zvířata. Voskovec a Werich už za první republiky zpívali písničku Je to divný svět, divné věci, když je pro lidi třeba pálit laciné žito v peci, aby zdražil chleba. Vím, že pivovary jako třeba Prazdroj se hlásí k odkazu velikánů, jako byli Voskovec a Werich nebo třeba Jaroslav Hašek. Co by současným manažerům asi Jaroslav Hašek řekl, kdyby je viděl vylévat pivo, které tak miloval? To si umím přesně domyslet, ale bylo by to tak sprosté, že to nemohu říkat nahlas. A pojďme k další zprávě. Včera sněmovna schválila prodloužení nouzového stavu do 17. května. Bohužel o pouhé dva hlasy se nepodařilo schválit návrh SPD na sněmovní usnesení, aby Nejvyšší kontrolní úřad prošetřil nákupy zdravotního materiálu koupeného v době nouzového stavu. Jelikož ve veřejnosti kolují zprávy o podezření z předražených zakázek a korupce. Přitom sám premiér Babiš ještě ráno říkal, že by to měl Nejvyšší kontrolní úřad prošetřit. Tak to je velmi zvláštní, protože slova a činy se podivně liší. Za nákupy je odpovědné ministerstvo vnitra pod vedením ČSSD a ministerstvo zdravotnictví, které vede ministr za hnutí ANO. Pro náš návrh ale nehlasoval ani Václav Klaus mladší za Trikoloru, ani předseda poslaneckého klubu ODS Zbyněk Stanjura a ani Miroslav Kalousek z TOP 09. Ptám se proč. A vrátím se k nouzovému stavu. Opatření proti šíření nákazy by měla být prováděna podle zákona na ochranu veřejného zdraví. To je zákon přesně určený pro naši situaci a je nutné ho použít. Včera ve sněmovně jsem ve svém projevu navrhoval vládě, aby přišla s potřebnou úpravou legislativy tak, aby bylo možné ukončit nouzový stav a řešit pokračování ochrany zdraví lidí podle tohoto zákona. A dnes ráno jsem se dozvěděl, že ministr Vojtěch má tyto úpravy připravit a doufám, že je v řádu dní dostane do sněmovny. Jsem rád, že vláda vyslyšela návrh SPD. Je dobře, že po našich výzvách vláda konečně pochopila, jak správně věc řešit
a jak efektivně pokračovat v opatřeních proti šíření nákazy, aniž by bylo nutné neustále prodlužovat nouzový stav. Takže, jelikož SPD k tomuto kroku vládu vyzvalo v souvislosti s výše uvedeným, tak budeme konstruktivní. Ale samozřejmě si nejprve návrh vlády prostudujeme a posoudíme, až ho vláda předloží. Zdali se skutečně jedná o racionální návrh, který zefektivní státní správu, aniž by bezhlavě zvyšoval úřadům pravomoci k omezování našich svobod a zároveň chránil zdraví a životy našich občanů. Pokud se někdo zeptá, proč jsme návrh nepodali sami, hned odpovím. V době platnosti nouzového stavu totiž může návrh zákonu do sněmovny vnášet pouze vláda. Zároveň je tím jasný i důvod, proč nechceme dále bezdůvodně prodlužovat nouzový stav. Pro pokračování v opatřeních proti viru je zbytečný. Mohou a musí pokračovat dál podle zákona o ochraně veřejného zdraví. Životy a zdraví občanů je pro SPD na prvním místě. A nouzový stav zbytečně blokuje naši snahu prosadit změny zákonu ve sněmovně. Nemůžeme o nich jednat. Včera se v médiích objevily znepokojivé informace prezentované v rozhovoru s členem krizového štábu. Potvrdil naši obavu, že vláda nyní jedná nahodile a nejsou přijímána opatření podle pevných dat a analýz. Zároveň byla uvedena informace, že dílčí výsledky plošného testování ukazují téměř nulové hodnoty zasažení populace. Pokud by se to potvrdilo, tak potvrzují správnost našich požadavků, které hnutí SPD opakuje. Za prvé, na důslednou kontrolu hranic a zabránění vstupu cizinců z rizikových oblastí. Za druhé, na speciální režim ochrany seniorů a dalších ohrožených skupin občanů. A za třetí, na co nejrychlejší uvolnění omezení pro práci našich občanů. Naše země musí žít i pracovat. A teď k další zprávě. Stojí za povšimnutí masivní antiruská kampaň v některých našich médiích. Je velká chyba, že se do ní zapojil nepřímo i Andrej Babiš. Je to načasováno záměrně, aby se překryla připomínka Ruska jako vítěze nad Německou třetí říší a osvoboditelé Československa v květnových dnech, kdy si budeme připomínat 75. výročí těchto událostí. Pohádky o ruských atentátnících ohrožující pražské komunální politiky jsou součástí cílených pokusů o revizi výsledků druhé světové války ve prospěch Německa. Důvodem jsou snahy zastánců Evropské unie o naše odnárodnění a potlačení vlastenectví ve prospěch globalistů. Těmto snahám se hnutí SPD rozhodně postaví. Nejsme ani proruští, ani proameričtí, ani probruselští, ani pročínští. Jsme pročeští a říkáme jasně, Česká republika musí být na prvním místě. A na závěr zmíním situaci kolem skupiny 600 zahraničních pracovníků, která přijela v době nouzového stavu do Mostu a Litvínova na pozvání firmy Unipetrol, které udělilo ministerstvo vnitra pod vedením Jana Hamáčka z ČSSD výjimku. Jak mnozí víte, již 3 týdny se této situaci aktivně věnuji a podařilo se nám situaci posunout k lepšímu. Jelikož původně nebyla zajištěna dostatečná karanténní opatření ani odpovídající zdravotní kontroly. Přestože to ministr Hamáček slíbil, ale nedodržel. A občané Mostu a Litvínova mají velké obavy. Aktuální situace stále není plně uspokojivá, byť se opatření po našem tlaku zlepšila, takže pracujeme spolu se zastupitelkou města Most Olgou Šrůtovou dále na zlepšení. Tímto bych jí chtěl velmi poděkovat za skvělou spolupráci. A právě dnes jsem v této souvislosti obdržel odpověď od premiéra Babiše na moji interpelaci. Z ní vyplývá, že se na cizince vztahují výjimky ohledně omezení pohybu, takže cizincům bylo a je povoleno pohybovat se po městě v době, kdy nebyli otestovaní. Cizinci se tedy mohli a mohou pohybovat po městě, aby uspokojili své základní životní potřeby,
Zajeli si natankovat na benzínovou stanici, jelikož někteří z nich jezdí do zaměstnání svými automobily, přičemž nejsou pod dohledem. Dalším opatřením, které se mělo na cizince podle vyjádření premiéra vztahovat, byl zákaz shromažďování se ve více než dvou osobách. Ten však v žádném případě nebyl dodržován. Stačilo se jí podívat před hotel Kaskáde v Mostě. Dále se v dopise od premiéra uvádí, že místo, kde budou cizinci bydlet, byl dojednán zvýšený dohled městské policie a policie České republiky. Tato opatření platí pro hotel Kaskáde a větší ubytovací zařízení, kde jsou cizinci. Nicméně realita je taková, že někteří cizinci z této velké skupiny 600 pracovníků, co přijeli během nouzového stavu, bydlí v bytových jednotkách, kde nad nimi žádný dohled není. Budu se nadále společně s mosteckou zastupitelkou Olgou Šrutovou této záležitosti věnovat, aby obyvatelé Mostu, Litvínova a okolí nemuseli mít obavy. Škoda, že SPD v opozici, kdybychom byli ve vládě, záležitost by byla již vyřešena. Přeji vám krásný večer, mějte se hezky, držme spolu, pomáhejme si, buďme solidární a všechno určitě zvládneme.